Ahoj lidi, zdravím vás znova ze hry Forest Village po delším čase. Já jsem tady vlastně ještě slíbil, že dodělám tady ten náš, tady tu naší kipu, ten náš hrad. Já jsem od minule, de facto jsem to všecko zboural. Udělal jsem tady terraforming kolem, připravil jsem tady také na tu naši obranou zeď. A zjistil jsem jednu věc, jak jsem se s tou zdí dost trápil, s tím napojováním, že to prostě jde napojovat celkem jednoduše. A to tím způsobem, že teda se zmáčkne shift a ono se to, tady to máte dokonce napsaný, což jsem nějak přehledl. Takže vlastně se shiftem takhle se to napojuje celkem dobře. Takže takhle tady vlastně já teďko buduju tu zeď. Vidíme ty rohy, s těma jsem si teda docela vyhrál, protože to opravdu někdy docela těžký to tady napojit. Pustíme tu hru, dáme to teda pomaleji. A děkuji vám za vlastně komentáře, který jste mi tady vlastně u té hry nechávali. A měl jsem tam jednu poznámku, že teda bych to měl dorazit. Takže tak činím. Je pravda, že už jsem vyčerpal, se dá říct, téměř všechny možnosti tady té hry. Vidíte, že mi tady už jako, že poměrně jako s jídlem nemám problém žádný, s palivým dřívím taky ne. Kladívek mám teda až dost, ty hadříky taky nějaký mám. Takže jídlo pochopitelně taky docela pestré, teď ty prémiové jídla. Taky nějaké se mi dělají, už ani nemám kam, že, pro co dál posílat, žádné, prostě všechno mám objevený. No, těch ryby bych ještě mohl teda nějaký vlastně rozšířit, tady jsem vlastně postavil, trošku jsem to optimalizoval tady, protože někde jsem měl málo lidí, tak jsem tam přistavil trošičku nějaké obytné baráčky. Tady právě na té kepě taky, protože mi to tady nechtěli stavět a rozšiřovat, že ty lidi poměrně byli daleko, bydleli. Takže jsem tady tu zaměstnanost podpořil vlastně těma obytnýma barákama, vidíte, teďko to celkem jde. Mám tak nějak tu těch lidí celkem, myslím si, akorát. Nějaké děti se mi taky rodí, takže si myslím, že už celkem tady z té série je to jeden z posledních teda videí. Chtěl bych natočit novou sérii z nějaké jiné hry. Ještě přemýšlím, co to bude. Zase pochopitelně, buď to bude nějaká teda strategie, nebo by jsem chtěl nebo nějaký survival, nebo něco prostě zajímavého. Přemýšlel jsem o tom Oxygenu, ještě zase znova, že bych začal hrát, i tam přibyly nějaké zvířátka, ale ta hra se ubírá trošku zase jiným směrem, než aby mě to jako nějak chytlo víc. Nechají se tam teď prostě nějaký zvířátka ochočovat a takové, já jsem se na to moc nedíval, takže to nevím. Když tak mi napište, co byste chtěli, abych jako hrál. Jako viděl jsem, že takový pochopil největší sledovanost, vlastně já jsem začal točit tady ty vlastně videa, kvůli teda Fishing Planet, že jo, kvůli tomu prostě té rybářské hře, ale tam opravdu, ne že bych ji nehrál úplně, jako měl jsem tam nějaké dotazy, jestli ještě hraju Fishing Planet, no teď jsem tam dlouho nebyl, ale čas od času jsem si tam prostě šel zachytat, ale myslím si, že já se vždycky snažím natáčet nějaké videa, aby to teda měl nějaký přínos nebo něco, aby vás to bavilo. I mě, aby to bavilo, pochopitelně, to točení. A jako zkoušet tam nějaký, nějaký revír a půl hodiny tam sedět někde u břehu a testovat různý návnady a testovat, kde teda to bere. A to jako si myslím, že by vás až tak nebavilo. Já jsem tam měl štěstí, že jsem točil zrovna v té době, kdy to celkem bylo populární a hlavně jsem to měl něco tam nachytáno, takže jsem otočil ty věci, které jsem znal. Koukám, že tady to nějak kouří jinak, že jo? To tak nekouřívalo dřív. No, tady nějaký peč vyšel. Myslím si, že tady vyšel teďko peč, že tady jsou mnohem větší ty ostrovy. Něco tam vylepšili, ale moc tady toho taky jako nepřidali, takže
tady se nám staví. Jo, vidíte, že to celkem není až teďko už, ani tady nemám moc co teda řešit. Žádný hrozby na mě se neblíží. Já jsem tady postavil ty obrané zdi. Ještě tady jsem chtěl postavit obranou zeď, tady jsem ji postavil. Takže to taky můžeme udělat. Celkem to se staví dobře, není to žádný problém, že jo. Takže takhle to otočíme. A takhle bychom měli teda... Tady takhle postavíme nějakou tu obranou zeď. Takže... Aby se nám... A myslím si, že jak jsem tam postavil tu zeď, tak od té doby nějak na mě ty piráti přestali útočit. Tak nevím, jestli to s tím souvisí, nebo jestli to souvisí s nějakým tím novým pečem, nebo s něčím jiným, to nevím. Ale prostě už na mě ty piráti tak... Nebo nejdou vůbec, nevím. Teď jsem tady hrál chvíli, protože pochopitelně zase jsem nevěděl, co jsem tady vlastně dělal a co je k čemu. Člověk zapomene, že jo, za měsíc, nebo za dlouho jsem to netočil. Takže jsem si to tady musel trošku připravit. Tak jako je to pěkný, jako je to opravdu, ta hra je jedna z nejhezčích her, který jsem kdy hrával. Mají to hezky udělaný, ty bráčky a ty políčka, prostě celkově. Koukám, že tady to mám hned plný už, což nevadí, můžu to třeba někam poslat, že jo, ale... Já je fakt, že tady mám nějaký ty módy, mám to namodovaný, to jsem říkal v začátku, mám tady zvětšený kapacity těch vlastně stodol a těch skladů, protože opravdu tam mi to štvalo, protože byly furt plný, jo, to mi neustále brzdilo v tom vývoji, takže jsem si to tady trošku namodoval, mám tady nějaký zvýšený, myslím to pěstování, myslím, že zvýšený zvířata nějak a zvýšený, myslím, to ovoce nějakým modem. Takže myslím, že cesty taky, že mám zvýšený nějak, že se staví rychleji. Nějaké mody tady jsou, no. Takže není to úplně prostě čistá hra. Ta čistá hra je asi, já jsem hrál taky před tím, že jo. A ta byla teda o poznání náročnější, teda těžší, no. Tady to je trošku lehčí. Mám to ulehčený tady, no. Takže survival už to jako není. Vidíte, že teď už je to takový, nebo survival, no. To taková strategie nějaká, prostě, kde ty prvních, já nevím, 5-10 let opravdu máte problém to vůbec udržet při životě. I to modovaný teda. Teď už teda asi problémy nemám, jo. Tady v té fázi hry. Tady mi umírají lidi teda starý, pochopitelně vidíte, že mám zase nový, takže už ani prostě nějak nevyndávám ty lidi z těch políček přes zimu, prostě nechávám to bejt. No, vidíte, že mám 14 lidí a že můžeme tadyhle přidat nějaký do dolů, aby teda materiálu celkem mám dost. No. Že jo, tam jako opravdu 35 tisíc už. No, taky souvisí s tím, že já tady vlastně už to vylepšuju. Takže vidíte, že tady už mám vylepšení. Takže dvojku můžeme dát třeba, že jo, no, tak dáme si jedničku, tadyhle oremining, ať nám to teda asi rychleji potom těží, že jo, si to. Takže doděláme tadyhle teda. Doděláme si tady ten hrad, se dá říct, ten můj záměr, že takhle to obklíčím tou zdí a je to taková kýpa teda bezpečná, kdyby teda ty lidi měli být bezpečí při takýmkoliv. Nevím teďko, proč mi to tady nejde teda. No, už to jde. Takže takhle s tím shiftem to opravdu jde dobře napojovat, no. Předtím jsem tady se s tím mozil, nevšiml jsem si ty nápovědy. Takže takhle. Zase postavíme pár jich, že jo. Tak. No. Lidičky makají, fest. Dříví ho mám dost.
Takže funguje jim to. Oni to nějak optimalizovali, myslím, v tom posledním peči, takže teď se mi zdá, že už se mi to vůbec neseká, že to opravdu jede plynulé. FPFka mám někde na, mám prostě na 70, 80, takže to fakt jako funguje dobře. Je to hezký, no. Ale už to prostě žádný challenge není teďko, no. Už je to klídeček, pohodička. Tak. Oslíku mám dost. Já už ani moc neposílám, nic neprodávám, nekupuju, ono mi to celkem stačí. Naposled jsem koupil nějaký kameny, že jo, na tu hradbu. Pochopitelně. Takže můžeme se podívat, kolik tady máme surovin v obchodě. Můžeme tam poslat zase nějaký mlíko, protože mlíka mám teda přehršel. Takže se podíváme, kde máme mlíko tadyhle, tak to zase pustíme. Aby nám doplnili teda, aby se nám doplnili nějaký stavy. Koukám, že mám tady nějaký nemocný, no, ale to nevadí. Nemocnici máme, takže jsou v nemocnici, kde o ně je dobře postaráno. Tak, jak to tady vypadá? No, vypadá to dobře. Stavit se to staví. Ono to je hodně náročný, jako na tu, jo, tady na ty kameny. Takže já musím dbát na to, abych tady v tom sklepu nějaký ty kameny furt měl. Vidíte, že už jich zase mám celkem málo. Takže bychom mohli něco prodat. Takže, co prodáme? Prodáme třeba teda tu vlnu. Takže si sem dáme vlnu. Sem si dáme kameny. Tak, máme si tam třeba 6000, zostanu 2699 kamenů. Hup, tak. Tak a teďko ty kameny bychom měli nosit někam, že jo? Jo, vidíte, že to vozím sem. Takže myslím si, že oslíci by měli mít co dělat. Zapnutý to mám, jo, takže už zase, už mi to zase převáží zpátky. Tak, výborná práce. Takže sem si nasadíme kameny. Tady si trošku pokácíme ty stromy, aby nám to tady nepřekáželo. Aby jsme viděli teda. A doděláme si teda tady. Tady právě ten roh je takový trošku zapeklitý vždycky. Takže uvidíme, až tam dojdeme. Tady potom bych taky měl někde možná udělat nějakou cestu. To bych mohl. Nevím, jak to vyjde, ale ono to nějak vyjde prostě, že jo. Takže tady bych mohl takhle třeba udělat nějakou cestu. Teďko ta cesta zrovna nebude moc vidět, že jo. No. Takže. Tady prostě máme cestu někde. Tak, to zkusíme to tam nějak napojit. Přes tu zimu, říkám, to není moc vidět. Teď se mi tady něco... Designer. Tak jsem designer. Bych neřekl teda zrovna, že já bych byl designer, ale... Dobře. Tak, takže tadyhle jim sem dáme, ne, tady potom by někde měla být. Takže takhle to otočíme, dáme si shift, napojíme jednu. Napojíme, dáme tam takhle. Natočíme a se shiftem takhle napojíme, no já myslím, že to bude dobrý, nějak to vyjde, helejte, nebudeme se s tím moc párat. Tak, se shiftem napojíme, napojíme, napojíme. Tak, no uvidíme, no tady už bychom mohli mít tu věž, ne? Vidíme, až nám to postaví. Tak to musíme rozšířit, tady tu základnu by mi to tam nešlo, tady jsem to taky musel rozšiřovat, tady mi to prostě furt nevycházelo. Ale myslím si, že to je dobrý. No a krát, že tady jsem to možná mohl, jasný. Tady bych to mohl, víte co, tady bych mohl taky postavit cestu, že jo? Takže tady bych to taky mohl zlikvidovat, tady si dáme rozbourat, takhle to teda mi rozbourej. Tak. Řekl bych, že to bourání trvá teda další dobu, než to vlastní stavění, ale já myslím, že to je pěkný.
Máme tady i nějaký ty průmyslové budovy, ještě tady můžeme něco postavit, tady můžeme ještě udělat baráček. Takže myslím si, že naše opevnění hrad a podhradí je celkem slušný. Tak máme 57. rok a no tady se nám to celkem povedlo, že jo, no. Oni to tady asi už, oni tady tu cestu asi nepostaví. Když jsem postavil toto, nevím, ale to celkem je jedno. To zase není až tak velký problém. Ale jo, asi to postaví. Tak, tady bych měl teda někde udělat tu věž, takže zkusíme tu věž, jak nám tady vyjde. Takže takhle se shiftem. Já myslím, že to vyjde dobře. Hup. No. Taky bych si se měl někam poslat nějaký jídlo, protože vidím, že tady jako dost toho jídla tady moc není. Takže já když se takhle podívám, kde mám vlastně hodně jídla. Tady taky ne, že jo? Tady nemám hodně jídla. Tady? Tady mám hodně jídla. Dobře, takže si sem takhle navozíme nějaký jídlo. Třeba tady s tím, takže dáme takhle novej. Dáme si jídlo. A tady odsaď. Sem. Tak, výborně. A můžou jezdit. Kameny tady nějaký máme. Old, dobrý. Tak. No. Výborná zážitost. Tady to budu muset nějak potom ještě vymyslet. Že bych tady možná tu cestu taky chtěl udělat, jo. No, to si myslím, že bude dobrý. Až mi to zbourají. Tady tu cestu bych taky tady chtěl někde, ale tady myslím, že to nevylezou. Možná, že jo. Nevylezou, vidíte? Tady ne. Takže tady já bych měl udělat nějaký ten... Třeba tu rampu zkusíme. No, jasný. Bouřka? Ole, dobrý. Než jsem přišel na pomoc, tak oni uhasili, chlapci. Tak, tady se nám ta obraná zeď postavila. Takže uvidíme. Zatím teda jsem žádný piráty už neviděl, říkám teďko dlouho, takže nevím, jestli ty piráty nějak teda si mají co udělali v tom peči, ale nějak říkám, dřív jako jezdili poměrně hodně. Teď to tady hraju nějakých půl hodiny a nic. Tak doděláme tady tu zeď. No a myslím, že tady se nám to celkem povedlo. Takže takhle, když tady uděláme, teď už by měla jít ta cesta, jo. Krásná práce. No otázka, jestli nám tady půjde ta zeď postavit, a já myslím, že jo. A to zjistíme tady to asi, nebo že bych tam udělal dvě. Počkejte, uděláme ještě zážitost další. Tady bychom taky teda mohli udělat. Tak. Vidíme, jestli nám to půjde tady. Máme tady dvě? Taky ne. No, toto se mi povedlo teď. Zrušíme. Ono ještě, než to postaví, tak to je dobře rušit. No, tak teď to zkusíme tady taky udělat tu rampu nějakou, no. Máme rampičku. Takhle a uvidíme. Tak, no a jdeme na zeď. Takže otočíme takhle. Máme shift, uvidíme, jak se nám to napojí, jestli tak. Takhle asi pojedu, nebo takhle asi, jo. Uvidíme, jak to bude, a tady to možná bude trošku tu zeď. Uvidíme.
Já jsem to mohl dát, no to je jedno úplně, nebudeme se s tím párat. Tak, dáme si tady cestu. Výborně. Tak počkáme, až ji postaví. Tak jinak nechtějí stavět, no a měli by. Tak. Lidí máme dost. Myslím si, že stačí. Jídla máme taky dost. Jasný, kladívek máme až moc, to můžeme prodávat, že jo, to není žádný, za ty je hodně. Takže to je výborný artikl, ty kladívka. No, ještě jsem mohl tady taky udělat průchod, ale to už zase. Tak, vidíme, že tady takhle se nám to krásně zbouralo. Takže já takhle tady udělám, aby to bylo hezčí, ono by to asi šlo, ale já udělám takhle tady svalně. Taky takhle tedy. Nějaký průchodík. Líbí se mi, že to odsejpá. Teď tady v té fázi hry celkem teďko to odsejpá. Lidí mám dost. Mám tady i nějaký v rezervě, takže si myslím, že jako nosiči a podobné zážitosti jsou dobrý. Tak můžeme teďko teda Thailands, že jo? Mám to dobře, jo. Tady to ani nemusím otáčet, takže takhle jenom jsem... Šupneme. No a tady už by mohl být zase ten... Tady už by mohl být zase tento... Tento nac. Takže... Takto. No. Krásný. Líbí se mi to. Jo, s tím shiftem to prostě funguje. Já jsem to tady prostě napojoval, blbec. Přitom to tam bylo napsaný, že jo. Tak. No, jenom mě číst. Myslím, že to tam už bylo napsané, jo? Že tím pečem nic nepřidávali tady. Co mi to tady píše? Co to je? Jo, že je plnej, no. Tak je plnej, no. To se nedá nic dělat. Čím pas je plnej? Mlíkem, aha. No jo, a nejsi plnej. Tak, já se spíš musím pojít tadyhle, kolik už tam toho mlíka mám, abych to nepře... No, tak... Dobrý, takže mléko zastavíme. Mléko zastavíme. A dobrý je to. Tak, teď se podíváme, jak jsme tady na tom s tím jídlem. No, jídlem jsme na to dobře, ale ještě to tam nechám furt. No, bejte se, to je krása. Mě to líbí. Ještě tady, teda, možná, že tady potom udělám ještě ty do prostředka třeba, aby mi chránili tady ten příchod. Udělám ty kulatý věže, že jo? To by taky šlo tady takhle, kdybych tady třeba... Teď je otázka, jestli to mám udělat v prostředku. Já myslím, že jo. Že jo, takhle by to šlo. Bude i hezký. A účinný. No, tady taky teda někde v prostředku. Plus minus, že jo? Nevím, se s tím nějak rozměřovat, to určitě nebudu teda. No. A jedem. A oni mi budou chránit ty cesty, že jo, tady. Tak, už to máte postavený, ještě tady. No. Krásná práce. Tak, jedeme dál, tady se to musí otočit, takhle. Takhle. Uděláme s příchodem. Tak. Paráda. Potom ty věže zvedneme tady na tu úroveň minimálně, že by to nějak vypadalo. To vůbec není problém. Tady ten průchod nám chrání tady ta věž, tady ten průchod nám bude chránit tady ta věž, nám se to bude pěkný, tady ještě uděláme taky tu věž. Ale teďko vidím, že mám hodně velkou rozestavěnost, tak to nebudu přehánět, ať nám to dostaví pěkně. Oni potom se seknou, běhají sem tam od jednou druhýmu
a neví co dřív. Tady dáme víš pěkně do prostředka kulatou jednu ochranou. Tak, tornádo. No, tornádo nám celkem nevadí. To nám akrát tady vždycky rozseká nějaký, jako poškodí nám to stavby a rozseká nám to tady stromy, ale to nám moc nevadí. Nevím, co to děje, jestli to taky dělá něco s těma plodinama. Jasný, toho mám dost taky, no. Tak jak jsem zvednul tu agrokulturu tady, jak jsem dál, tak od té doby mám jako vystaráno, musím říct. No vidíte, jak to běží krásně. Mohl bych to taky zvednout ještě. Ale ještě teda doděláme, jo, tady už jsou dvojky. Tak co tu máme za dvojku? Produkce, to je ono, to potřebuju jako sůl. To potřebuju jako sůl. Produkci, jo, produkci potřebuju, protože pořád jako toho, ty oceli jako nemám tolik. Takže tak, no. Tady toho mám taky dost, takže myslím si, že se nám to krásně rozbíhá. Tak, tady to prostě tady to dorazíme. Takže tady dorazíme to toť. Takže sem dáme jeden tento. No, teď to moc nevíde, ale víte co. Teď je to jedno. Tak. No, otázka si tady to vyjde. No mělo by. Mělo by, že? No krásný. No vida. No je to. Teď jenom, aby to chlapci dostavili, se můžeme dát ještě jednu tady tu věž, jo, prostředka někam. Takhle, aby nám chránila obě dvě. Ty cesty. No. Zvedneme hned. Ať je pořádná. Tak, makejte. Materiálu máme dost. Tak jak se vám to líbí? Můj hrad. Ještě zvedneme pochopitelně tady to. Jak to, že ty tady to nechtěl? No, už jsem tě chtěl vynadat. Tady nemám teda, že jo? Vlastně. Tak tady také vykácíme ručně. Tak. Makají ty, jak tady běhají. To je jak mravenci. Mraveniště. No, tak už máme 265 lidí. 5 miminek, 21 teenagerů, koukám, že tady to došlo, oreminé, takže bychom měli nové oreminé tady někde postavit, teďko nevím, kde to bylo, tadyhle je ore, tuto? Jo. No. Kde by mohlo být ore? Já se s tím moc nebudu párat, jako jo, tadyhle třeba. Jak to je takhle, že jo? No, 4500, šup. A je to, že jo, no, dobrý. Tak mi to možná zruší tu cestu a to vůbec nevadí. Jo, ale mohl jsem to dát obráceně, že jo, směrem na tu cestu. Tak to ještě takhle zrušíme. A tady oreminé, tady to. Takže to takhle otočíme na tu cestu. Teďko nevím, kde byla ta cesta tady asi, že jo, takže kolik, aby to mělo nějaký 4500, takhle, šup. No, krásná práce. Je to možná asi zruší tu cestu tady, no, a to nevadí. Můžeme udělat jinou. Tak, tady jen to takhle teda. Kácíme tady, aby jsme viděli na to. Nevím, proč to nekácí teda, jo. Já jsem tam ubral nějaký lidi, protože jsem jich měl málo, tak teďko tam zase můžeme přidat. Dobrý je to. Takhle vypadá. Jo, tady jsem chtěl ten, že jo, udělat.
Nemáme to ještě hotový, tady to ještě jsme chtěli, že? Tak, aby. Tak, tady se to zvedá. Tady taky. No já myslím, že... Možná, že by bylo hezčí teda tady to zbourat, že jo? A postavit tady jakoby, víte co? To by bylo určitě hezčí teda, no. Vyzkoušíme. Takže tuto teda dáme zbourat. Tady to taky dáme zbourat. Mělo by se to tam vyjít, jo? Uvidíme, vyzkoušíme. Zatím to tady necháme bejt. Tady už to mají stejně, že jo, ty suroviny už nám stejně ho nevrátí. Ale jo, že by to jelens vlastně byla věž, že jo. Takže to zkusíme tady taky teda. A že bychom to postavili sem nahoru. To by bylo určitě hezčí. Takže kde je prostředek? Tadylens někde, třeba prsk, tak. No. Takže bourejte, bourejte. Teďko v zimě bych měl mít víc lidí, takže by to mělo jít. Tady to není moc hezký, jo, tady s tou věží. To se mi ne, to ne, to ne, to je ušklivý. Tak. A uvidíme. Tady to není v prostředku. Takže já udělám takový jeden figlík. A uvidíme. No. Takže, jak říkám, no, to bourání trvá delší dobu, než to. Než vlastní stavění. Ale to nevadí. Nějaký strejda nám umřel za sens. Takhle to můžeme taky zbourat. Tak. Takže. Tady potom budeme mít novou, že jo, takže v pohodě. Já jsem to rozhodl obráceně, no, ale to nevadí, ale jde kašlu na to. Já jsem to chtěl tím vchodem na té cestě a postavil jsem to znovu vráceně. A to jsou detaily. Takže diet old. Tak, Vathover je hotov. Takže strážní věž je hotová. Tak se s tím crcají tady mordě. Tady jsem to nedal zbourat. Dál ne. Někde, no uvidíme. Se s tím necrcejte, ať už to máme hotový, už se na to chci podívat. Tady mi to zrovna, že jo, tady mi to tady to narušilo ten já budu muset, až to zbourají, ten já budu muset srovnat. Protože jsem to, to je už, ta to ušklivý, za druhým jsem asi ta věž teďko nešla, jo. Takže uvidíme. Jestli mi to půjde, ale to bude docela sranda teď, no zkusíme to. Takže tady jde takhle odsaď, mi to udělej sem. Tak a mi to srovnej do rovinky. Tak, vidíme. Takže, tady to máme hotový, takže sem zkusíme postavit tu čtvercovou věž, tu hezčí. Takže by to mělo jít, já myslím, že to půjde, helejte. Takhle to necháme koukat dopředu. A uvidíme. No správně by... Když jsme stavili v Life is Soudal v MMOčku, tak stavili kluci vlastně tu kipu, tak ty věže vlastně vystrkovaly takhle sem a vlastně tady byly dvě nebo tři. Aby tady z té věže potom se nechalo střílet sem, že jo.
takhle se nedá, že jo, tady když potom je to, tak vlastně sem nemůže, že správně by ta věž měla být tady. Takže by měly být minimálně dvě, že jo, takhle jedna tady a tady takhle druhá, jo. Aby se s ní nechalo střílet takhle, protože když tady potom lezli nahoru, tak by tady odsaď by nemohli, jo, až to je špatně, že jo. Ale to jsou to tady, tak tady nám to jedno, že jo, tady to, jo, tady třeba to mám zároveň, že jo, což je špatně. Tady ta věž by měla být prostě tady takhle jedna, tady by měla být zeď, že jo, postavená takhle. Tady měla být jedna ta věž a tady měla být druhá věž. A nebo někde se střelily i tři ty věže. Jedna tady a jedna ještě tady, takhle. Ale to už jsou takový detaily. Tak, co vy? Tak, vidíte? Vás jsem chtěl říct, co vy? Kde se s tím crncáte? Už je to. Tak, dáme si sem další. Jo, koukám, že nemám kamen, jo. Jo. No, spotřeba veliká. No, nevadí. Tak zase něco prodáme, že jo. Něco prodáme, takže co tu máme, zase mlíko, že jo, máme hodně, tak, takže si sem dáme mléko, sem si dáme stone, tak, tady si dáme 9000, up, tak, no vida, a oslíci, aby mi to nosili, jasný, oslíci to budou nosit, tak a co tu teďko, co tu vlnu? Měli bychom si sem navozit vlnu, takže tu to pustíme, tu taky pustíme, tak. Jídlo celkem nebudeme, jež jídlo taky bychom mohli prodat, že jo, no, to jako není vůbec žádný problém. Já doufám tady, že to je sem, jo, jasný. Jak jsme tady na tom, jo. Tak, dobře. Takže oslíci za oslíkou, za oslíkují, tady jsem to rozboural moc, a to vůbec nevadí. Tak, teď je otázka, kam tu věž dáme. Jestli dáme sem nebo sem. Asi sem také naproti tomu, jo, jasně. Takže dáme si shift. Je ta skestra tady zároveň. Nebo to dám takhle, ale je to jedno. Třeba takhle. Kvůli estetiku, jo, tady jde jenom o tu estetiku, tady o funkčnost opravdu nejde. Že tady to jako nemá žádný vliv, že jo. No a teďko tady mám takhle dvě ty díry, no. Protože tam dáme ty věže dvě. Vždyť je to jedno. Nebo jenom jednu, jo, dáme asi jednu. Já jsem chtěl, jak to bude vypadat, dvě už by bylo moc, tak dáme jenom jednu. Takhle a sem dáme takhle, tak. Tak sem dáme taky věž. Tak. Jasně, tady bude chybět, tady budou chybět ty, že jo, suroviny. Takže se nám to krásně tady rozjíždí. Jo, tady můžeme dát taky nějaký do tího dolů, co jsme postavili. Zase nám někdo umřel. No, a já si myslím, že opravdu tady nám chybí kameny, protože nám to svítí. On se musí nanosit, protože on v tom skladu sice tady v tom obchodním, tady obchodní stanici sice kameny máme, on píše, že je máme, ale jak nejsou z té obchodní stanice vynošeny někam do skladu, tak on je nemůže používat, no. Takže v obchodní stanici vidíte, že máme kameny, ale teď je musí prostě nanosit, no. No. Můžeme to posílit. Můžeme dát i tady tím oslíkům, že jo, příkaz, aby ty kameny nosili. Oni by potom měli nosit pochopitelně i víc. Takže takhle a sem.
Jo? Ať nosí teda víc těch oslíky máme. Takže koukejte mazat. Cesty tu máme postavený. Takže si myslím, že... No, tady potom můžeme taky to ještě trošku srovnat. Můžeme takhle tady udělat cestu. Ještě takhle tadyhle třeba, že... Takže terraforming funguje tady u té hry. Já myslím, že tak teď nadešel ten správný čas na takové zhodnocení. Vlastně jsme na konci té série, se dá říct. Pochopitelně, pokud by vyšel nějaký patch a bylo by tam něco zajímavého, tak není problém zase natočit něco. Ale myslím takový zhodnocení, myslím si, že jako to se týká grafické stránky, tak ta hra teda je jedna z nejlepších vůbec, co jsem kdy hrál z těch strategií. Velice povedená. I ta muzika k tomu, atmosféra dobrá, prostě zvuky výborný. Trošičku, co mi tady schází, je, že se mi zdá to trošku málo tady toho, co se týká té strategie, že je to takový jednodušší, ale to až bych tak takový problém neviděl. Trošku nelíbí se mi tady moc jako takový to útočení těch pirátů, to je takový hodně jako naivní. Bych chtěl ještě propracovat, jako malinko tam přidat nějakou nebezpečí, nějaký válčení víc, určitě třeba nějaký vojsko, to by jako taky nevadilo vůbec. Co se týká vlastně srovnání s tím banisetem, tak tady teda bych hlavně tu grafiku a ten teda prostě ten terraforming, který tam mi hodně chyběl, a to doly, ty doly jsou tady takový zase trošku jiný. Ten baniset tam, jako když se to vytěžilo, tam zůstala nějaká obrovská díra, to bylo takový divný. Takže jako určitě bych tady tu hru hodnotil jako velice dobrou, ale nedodělanou takovou ještě, jo. Ještě prostě mi tu pořád schází, prostě říkám, nějaká ta armáda, nějaký ten příběh malinko, třeba když v těch strategiích většinou nebejvá, ale třeba kdysi dávno u těch Settlerů byly nějaký kampaně, že jo, byly nějaký mise, takže to určitě tady by se taky nechalo dodělat. Jo, že by se tady i nějaká kampaň nechala zahrát. To obchodování je takový divný, že jo, tady malinko teda, no. Ale jinak prostě chybí mi tu nějaký obchodování mezi koloniema třeba, jo. Což tady to obchodování tady je, ale jakoby mezi nějakým teda skladem a něčím jiným, ale třeba, že by se to vozilo loďma, jo. To mi třeba u těch Settlerů bavilo. Nebo třeba, já nevím, jestli jste hráli ano, třeba nebo tak, tak tam to obchodování mezi těma koloniema, že se posílá z jednoho ostrovu na druhý, a to mi vždycky hrozně bavilo, to nastavování těch cest a takovéhle věci, prostě, jo, že na jednom ostrově se pěstuje obilí, na druhém zase se něco těží a teď se mezi tím obchoduje, to si myslím, že by to tu hru zvedlo o 100%, teda, jo. Ale jinak, jako říkám, na takovou prostě, na takový jednoduchý zase prostě, ono v jednoduchosti je krása, že tady ta hra se dobře hraje. Myslím si, že se to nechá zahrát, i když třeba nejste příznivci strategií, tak jako každý si to myslím si může zahrát, jako když si tam přidáte nějaký ty módy, jako mám já tady, aby to teda víc plodilo, aby to, jo, abyste hned neumřeli za dvě sezony nebo za tři sezony na hlad. Tak si myslím, že se to fakt jako nechá, no. Takže jako za mě jako dobrý. Bavilo mě to, nebo baví mi to, teď už teda ne, že jo, moc, protože už fakt, jako to je, tak jak říkám, no, ta hra se brzo vyčerpá zase, no, že zase ještě tady to, jo, že to obchodování třeba by bylo zajímavý, nějaký lodě třeba, přístavy, že jo, armádu, vojsko, jo, to všechno by se nechalo určitě doprogramovat. A to by teda to zvedlo, myslím si, na téměř dokonalou úroveň, no, to tady chybí, to, a mě to bojování je takový divný tady, že jo, tady se nám tady vyrojí nějaký tři piráty a dítě je postřílí lukem, že jo, no, tak jako co, no, tak, dobře, no, tady myslím si, že ty piráti tak vůbec nemusí být, teda, jo, to je nesmysl, že jo, to, nevím, k čemu to tady je,
takže by se to určitě nechalo, že by vás tady napadla nějaká armáda. Vy tady vlastně postavíte takovouhle nějakou hradbu a vlastně to je k ničemu, že jo? K čemu to je tady? Ty piráti sem jako vám tadyhle stejně podpálí něco, tady vám, krát, že vám hází nějaký prostě zápalný věci tady třeba na nějakého toho lesníka, že vám to schoří, ale aby vám zautočili na hrad, to vás stejně nezautočí. Takže to by za to stálo, myslím si, to dodělat, no. Jinak teda moc vám děkuju za to sledování tady té série. Já vím, že teďko nějaký dva měsíce, měsíc má výpadek z nějakých těch důvodů, co jsem i říkal dřívějc, ale určitě mi to jako baví pořád to točení, já se s tím moc nepářu, já to nějak prostě nerenderuju, nestřihám, já to prostě natočím a jak to natočím, tak to tam pošlu. Takže mě to tak neotravuje, jako třeba jiný youtubery, který třeba se na to i vykašlou, protože ještě to renderovat, předělávat, nějaký zvuky tam zvyšovat. Já vím, že třeba ten můj zvuk není moc nahlás, že by se to nechalo přejet s nějakým programem, který by ten zvuk teda třeba zved. Ale jako zase já u toho nemíním strávit další 2 hodiny. Já myslím, že to jako pro tu podstatu hry to takhle stačí. A já, než bych prostě střihal někde a lepil to znova renderovat v nějakým softwaru, prostě nemám ani na to počítač hodnej moc, protože by mi to trvalo hrozně dlouho, tak to radši natočím znova. Takže ještě jednou vám děkuji moc za to sledování, děkuji vám za ty komentáře, klidně mi napište třeba, co byste chtěli natočit a já říkám nějaký ten, teďko se chtěl jsem třeba zkusit Empyreon natočit, ale teď jsem viděl, že to začalo točit hodně lidí. Já už ho teda Empyreon hraju vlastně od nějaký 5, takže mám tam i nějaký na workshopu nějaký lodě, který jsem sám prostě postavil, že jo, velkou loď, malou loď nějaký, takže já už to hraju dávno, prostě jsem se k tomu dokopával možná 5 roku a teď jsem viděl, že to točí pár lidí jiných, tak nevím, jestli do toho Empyreonu půjdu, ale uvidím, no. Prostě já půjdu do toho, co teďko si znova začnu hrát od začátku, tak to asi začnu točit, no. A ještě se nejsem rozhodnutý. Buď to bude úplně nová hra nějaká, nebo to bude něco právě od nějakého Blue Byte, nějaký třeba ono jsem přemýšlel, teďko to nejnovější, to je taky, jo, to je docela, to nikdo netočí. Jo, takže uvidím, no. Takže se mějte hezky, tadyhle vlastně s pohledem na naši hotovou kipu, která se mi docela povedla, si myslím. Tady ty rohové věže takhle zvednutý, ty prostřední možná takhle nechám a ještě ty zadní možná zvednu. Takže takhle jsem si to přesně představoval, že by měly být tady vlastně ten promysl v bezpečí ochráněn. Takže se mějte hezky, zachovejte mě přízeň a brzy na videu. Na videu zase naviděnou. Čus.